Má podle mě ještě míň. To bych třeba řekl, že jako pay to win moderátor je třeba Vali u toho, u Tsukiho, jo? To jsi to prostě jako vykouřila, no. Posílá nude za bully brkou. Tam je prostě Vali je pay to win, ty je moderátorka u Tsukiho. Tak, počúvajte, lebo...